Craft 1000 Miles Adventure je extrémní ultramaraton s trasou 1000 mil napříč Československem. Je otevřen pro bikery, běžce, chodce, koloběžkáře a všechny, kteří se pohybují vlastní silou. Závodníci by měli být vybaveni tak, aby na trase dokázali přečkat všemožné rozmary počasí, provést základní opravy kola a dostat se do cíle závodu nebo do obydlených míst. Honza Kopka určil hlavní moto závodu. Dílčí osobní vítězství, dosažení vlastního cíle, sebepřekonání, nabití sebedůvěry, pocit pokory, úcta k soupeři i přírodě, radost i bolest a hlavně velké dobrodružství.